Nazdar, holky. Rachanželka Michalka. A to už byla malá Johanka z Arku v jejím říšku. Tam na druhém břehu tohohle jezera se mi ztratila jednou. A tamhle v tomhletom rohu toho jezera, tam jsme měli vilu a mohli jsme tam bydlet 2 roky. Peněz bylo dost. Se tady v jezeře a potom jsme mohli jet na nějaký to velký jezero, tam ke mně do Kostnice. A nebo bychom byli tady. Takže vás zdravím, holky. Jezera a kopečky a slunce, to vždycky bylo moje a doufám, že to bude ještě jednou taky vyhanky, že se to naučím. Ahoj, slyšíme vílo, pa pa. Jsme u jezera Hamerského, kdo to nepochopil. Jezera mého dětství, jezera mé velké lásky s Archandělkou Michalkou, kde jsme tam na druhé straně, jsme kempovali v mým slunečním moře. Oh.